Magical Chase je hra na PC Engine a myslím si, že to závody aut nebudou, tak jsem zvědavý, co to bude. To vypadá nějak RPGčkovsky, to se mi nezdá. To vypadá teďka nějak plošinkově. Ne, bude to letadlovka. A nejdřív si na to naladím kameru. Dole, nahoře. Všude jsou nějaký mezery. Ne, ale ty jsou tam originálně. A to teda spustím ještě, když tak pauznu. A teď tam mezery nejsou, jenom vpravo. Čekat, jak to vypadá s tím obrazem. Tady ten obraz. Odemknu. Já ho asi posunu, aby to bylo hezčí. Já ho neposunu. Takhle. Posunu. Tak. Posunu sebe. Tak, aspoň bude nalevo větší pruh a nebude to úplně v prostředku, takže Bůh ví, co je lepší. No a jdu na to. Takže obtížnost. Aha. Tohle bude nejtěžší, tohle bude středně, tohle bude lehký, tak si dáme lehký, když to zvolili. Kuboligon. To je hezký. Nevím, co to je. Krabice. Ale je to hezký. No jo, je to letadlovka. To je vybíhací kuře. Všechno to vyžeru, jo, ono mi to ještě mizí, jo, nebo se mi to zdá. Čekaj, to musím potestovat, jestli to mizí. Jo, mizí to. Au. Počkat. Pauza. Dole mám životnost, aha, takže to... A dva životy, jo. Body a... A něco. To jsou asi ty diamanty, jo. To se nenačítej po jednom, že už mám 2170. No, to bude ono, jo, zelený. Taky šaša, jsem ho zničil, ten balon, na kterým tady šaškoval. Tohle za surfaře. To byl určitě nějaký bonus. Nebyl, střílelo to po mně. Jo? Zase jsem, ten je dobrý. Ten se mi líbí. Co je? Aha, shop. Takže chce mi něco prodat. To budou teda prachy, asi ty diamanty. Koště si můžu koupit, abych měl lepší rychlost. Já ještě vůbec nevím. 2560, na co mám? Já mám na všechno, jo. Tohle, že bych měl víc střel. Roztrojka jako v kontře, to bude dobrý. Asi vemu. Aha, nemá takovou sílu, ale je to rozptyl. Na 700. Asi jo. Beru. A teďka jako tohle si k tomu nemůžu dát, jo. To si vyměním. Mám dobrý přední útočník. No, takže ho nechci, to bych si vyměnil. No. Tohle zničí viditelný zlo a nepřátelský střely. Bude nějaká bomba asi. Aby se mi hodilo. Za 500 si asi koupím. A jo, tamhle se mi to ukázalo dole vpravo. Takže mám jednu bombu, dva životy. Tohle je co? Přidá sílu do jezdiček. Hvězdičky jsem tam nikde neviděl, takže radši si to brát nebudu. Kolik mám? 1300, mám nějak hodně peněz. Doplní to životy, ale já mám všechny, ne? Takže mi to asi nic nedoplní, radši to nechci. Tohle mi doplní životnost, to je mi jasný. Za 500, to se mi zdá drahý, když mám ubraný jenom 300. Tohle je co? Zvýší srdce o 1. Kam se to srdce narve, když se tam nevejde. A nebo myslí životnost? To si blbost. No, nebudu to řešit, ale koupím si tady koště.
takhle. Si můžu vybrat pomalý, normální a rychlý. Já nevím, jaký jsem měl teďka. Sakra. Tak já si vemu rychlý, doufám, že to nebude moc zabijácký. No, to by stačilo. Jdem dál. No, jsem rychlejší, takže asi dobrý. No, to jsou ty kostky. To bude nějaký boss? Co to je? Buď hodná kostka. Ne, není hodná kostka. A zabíjí mi vůbec? Jo, blikla, no ale tak... Hele, já jsem odrazil tu. Ona dělá něco novýho. Já mám času dost. Já, do mě leze nějaký lítací prase? No teď jsem neviděl, jak to chcíplo kvůli tomu praseti. Nebo jestli to jenom odlítlo, nebo co se stalo vůbec. Zkoukám prasata, prd. Ale co bych zabil tohohle? Já jsem ho zabil nejdřív, než mu prasknul ten balón pod nohama. Taky to šlo. Ale tam to je srandovnější. Když mu ustřelím pod nohama, on se natáhne. Jau, to je nebezpečný tady všechno nějak. Neseberete mi, doufám, tu bombu, když jsem teďka umřel. A nebo je konec hry úplně. Není. Mám dva životy. Připojit ho. Cože? Tak čemu jsou sakra ty životy? No ty srdce teda. Já jsem si myslel, že to jsou životy, ale já jsem se připojil a nic. Moment, ještě bych se měl podívat, kolik tlačítek se tady vlastně používá. Zkusím hned. To bude asi více než dvě. Ježišmarja. 6 tlačítek, jo. No, doufám, že nejsou všechny použitý. No ale počkat, ta bomba mi zůstala. No protože jsem se připojil. Tak já nevím, jak to funguje tady ještě. On mi utek. Kuchal. Zátka si vemu. No, to je šup. To si vlezu teda, ale nevím. Tohle mám ekviplý. No musíme to vyzkoušet, když si teďka koupím tohleto, tak tohle mi přestane fungovat, že jo? Zkusím. Třeba bych měl oboje. No jasně, že ne. Sakra. No tak, necháme, vyzkoušíme. Tohle je prodaný. Vyprodaný. Tohle to nevím, tak koupím taky. No to jsou tamhle, se mi doplňují, to jsou nějaký bomby prostě. Kouzlo. To jsou kouzla. Takže tohle se mi objeví taky vpravo dole. Jo, takhle i ty srdce jsou kouzla. To bude se házet druhým tlačítkem asi. Aha. No a když to mám takhle blbě srovnaný, jak chci hodit bombu a nechci srdce. Ne, já to nechci. Nemám dost peněz, naštěstí. Zvýší srdce o jedno, takže mi přidá jedno srdce. Zkusím. No jo, o srdíčko víc mám. Tak, dobrý. Puste mě do exitu. Všechno jsem tady vykoupil. Respektive došly prachy. No, takže mám střílení jenom dopředu, ale za to silný. Rozsekám kostku na hadry. Musím využívat to, že můžu od těma hvězdičkama před sebou odstřelit tady tu kostku. No, tuhle už ne. To už je moc velká. Se to vysypává ta krabice, bouchá a je po ní. Pěkně. Taký velký prachy jsem z toho dostal. Nahoře zabije nebudu. Lítající prasata, vypadají nevinně. A
pak to dopadá blbě. Já nevím, jestli se nemůžu zabít, to musím zkoušet. Nemůžu. Vozem. Já, žrádlo. Ty krabice se minule nezabil ani. Ježiš, on byl za obrazem, ani nedal bonusy kvůli tomu tolik. Sakra, tady toho bylo. Nic, nějaký divný mrchy malý. Vypadají, že se bojej. Kdo ví, co pak udělají. Au, pixla mi spadla na hlavu. Ale shop, třeba tam bude mít nový věci. Tam je vod docela, já jsem ještě nehodil ani jednu v obranu. Asi nechám to. Hele, je tady něco novýho. Co pak to je? Elixír automaticky obnoví srdce. Za litr beru. No nic mi to nedalo. Ani mi to neobnovilo srdce. Nic. Jestli mysleli tamhle ty kouzla vpravo. Nevím, prostě někdo mě okradl o litr a to je celý. Co je? Vlastně nějaký boss. Krabici už jsem rozmontoval. Co to je za ďáblíka? To spadlo na hlavu. Ježiši. Šrouby můžu odrážet. Vypadá zatím bezpečně. To střela nahoře mě asi vadí. Tak, už jsem ho trošku rozmontoval. Co ďáblík? Ten co vymyslel. Odstřelil si sám hlavou. Teču mu. Měl vykulený oči. Hele, zezadu to jako útok to ne. Jsme si nedomluvili. Já. A tu hej. Dej mi diamant. Parchant. Jsem chtěl červený diamant. Jako z té krabice. Mám rád další level asi. A vrátili mi ten ukradený liter. Plus 3 srdce. Co se tohle? Teda nevím, co to je. Vypadá to jako nějaký žalud. Srdíček mám hodně teda. Já hraju teda na tu nejlehčí obtížnost. Kachničky. Co to je za letadlovku? Porážím kachničky. A teď něco velkýho to chci. Jsou dvě velké věci to chci. No ty malíš si teda vemu taky, jo. Ryby dávají velký diamanty. Nějaký dikobraz. Jinak barevný dikobraz. Plechovky. No sakra, poslední rybu jsem nesejmul. Jdeme do shopu. Je tady něco novýho? Je tady něco novýho. Nový střely. Jinak je tady všechno stejný, takže já si vemu nový střely. Do všech směrů, za litr. To bude asi hodně blbý. Si tady koupím ještě bombu. Tak mám plný inventář věcí, který jsem ještě nikdy nehodil. Nevím, hele. A je to tady. Počkat, mám ty nový střely. To vypadá podobně, docela dobře to vypadá. Já hodím bombu, zkusím. Nehodím, to nic nedělá. No to nic nedělá, sakra. Jiný tlačítko. Ježíš, já jsem tam zapnul něco. Ne, nebudu radši nic zapínat. Já jsem si zapnul nějakou strašnou pomalost. Jsem hrozně pomalej.
Vypněte mi to, nebo co se stalo, sakra. Přece nebylo normální. Když to znovu zmáčknu, já to tady nechci teďka experimentovat s tím. Schodím medvěda. Tak tohle to. Jo, teďka je to rychlý, no. Já jsem si tam přepnul nějaký ovládání. No ale mě to... Já mám vyházený všechny bomby. Jak jsem to projet? Co se stalo, proboha? No nic. Všechno, co jsem si nakoupil, nemám, kromě střel. No šop. Tam dole byl červený diamant. No, za 1500 něco. Cracker ball. No já mám určitě ještě nějaký jiný střely, tam je ty hvězdičky, ale ten byl prostě. Já nevím, já tomu nějak nerozumím. Ale nemám ty tlačítka na volení. Počkej, já se podívám. Na co je to tady má? XCVBNM. XCVBNM. Jo, takže mezerník nemačkat. Ještě vyzkouším. Nejdřív musím vyzkoušet, co jsem si to koupil. Přijde furt stejný. Nic nedělá. Já taky nic nemám, takže... Nevadí, pařez. Jde proti mně pařez, který hází malý pařezy. Který jdou ale se střely, takže je to dobrý. Vypuchy trošku blíč. Pařez je mrtvý a vyskočila z toho nějaká kedlubna. Ježiši, co to je? Mě to tady lisuje. Jdi si dopředu, ať tě můžu zabíjet, ne? Mě odnes mě šutr. No. Jasně, mě to tady lisuje a mezi tím tady do mě střílí. Umřel, aha, myslel jsem, že umřel já. Vůbec nestíhal sledovat nic. Tady jsem dalším. 2 litry, paráda. No, oni tam budou dražší zbraně, plus 3 životy nějaký. No, hele, nějaký torpéda, kamikaze Dangun. No, to vypadá hezky, tohle to mi připomíná hru na hracích automatech. Teď už ne teda. Ale ten Mustang se to jmenovalo. To byla ty letadlovka. Myslím, že druhý level nebo nějaký byl takovýhle, ale u vody, na vodě. Kolik mám životnosti? Málo. Já potřebuji šopy. Ne, já nechci umřít. No, ještě nejsem na umření, ale... Takže bych od toho byl úplně daleko, to se taky říct nedá. Vlastně, slisujte mě tady úplně. Je to žrádlo. Takže jeho dal lízátko. Nevím k čemu je, ale chci ho. No, už mu tady dávají samý zelený diamanty. Proboha, co to je za mechanismus tohleto? Nějaký pojízdný lis? Na čarodejnice. Má životnosti nula. Jsem na pokraji smrti. Ani o tom nevím. To není dobrý. Radši nepolezu moc dopředu. No, 7800 peněz. Proboha, dejte mi šop, ne? Nemůžete mě tady takhle mučit. No, ten mi to utočí do zad, teďka ten lízatkář.
Srdíčka. Ty lízátka. Jo, lízátka mi pomáhají taky. Mě léčej trošku. Chop. Ura. Uf. Nový střely za 1800. To vypadá pěkně. To si vemu. Omezený místo nějaký. A... doplníme tohle medicína. Budu energetický. Mám 4 srdíčka sotva. Jo, doplní to všechno. A tohle to teda nevím k čemu je. Já si to teda koupím, když na to mám prachy. Radši víckrát. By mě to když tak vyléčilo. Mám tady to na odbouknutí všech. To zkusím hodit hned, abych viděl, co se děje. No, uvidíme. I když se teda podívám na ty zbraně, jak vypadají. Mám ruku na bombě, jestli to něco udělá. Pro jistotu, kdyby to něco jako chtělo udělat. Radši budu šetřit. Co to zase je tohleto? Taká ovce lítací nebo co? Super ovce. Už jí to zabí. Au. Au. Já nevím, jak se toho mu mám vyhnout teda moc. Omezený místo na všechno. Radši blíž takhle třeba, jo. Na sakra, tomuhle se asi nevyhnu. Jo, vyhnul jsem se tomu tak, že to chcíplo. Ovce chcíplo a je konec. Tady nejsou dva bosové za sebou. No, ono to stačilo. 3 litry navalte, pěkně. A teď nějaký normální level. Ale něco se děje. A pořád dlouhá cesta přede mnou. Ale v tomhle lehkém modu to končí tady. Já musím hrát na těžší obtížnosti. Pane bože, to mi nemohli říct předtím, když jsem si to vybíral. Musíme něco spolupracovat, aby jsme se posunuli dál. Ale dostal ses tak daleko. Že ses dostal tak daleko, je dobrý. Teď zkus výzvu v dalším módu. Jo, teď asi dám druhý mod. A před koncem mi to řekne, abys to úplně dohrál, tak si dej úplně hardcore. Dám si bumpy. To už nebude tak jednoduchý. Takových prachů jsem našetřil a naprd. Já tady zase šetřit na tady po těch malinkých. A oni mi asi budou dávat méně peněz? Nebo úplně stejně? Protože mně přišlo, že mám na všechno. Jau. To byla moje vlastní blbost, že jsem se takhle přizabil. Jau. Vzadu to střílí úplně na prd. Já mám nejradši ty letadlovky, kde se střílí prostě jenom dopředu. A ty nepřátelé vůbec nepočítají s tím, že bych měl střílet někam dozadu. Úplně nejlepší. No teď by tyhle nepřátelé by měli střílet prostě furt doleva. Ne, oni jdu po mně, ať jsem kde jsem. Ale já dozadu moc nemůžu. Tady je lízatkář. Lízátkář. Teď při zabije, ještě mi utek šop. To vím už dopředu dávno, 10krát, že on tohle bude dělat. Že musím uhnout. Mě zase sejmu. Já nový věci. Já umřu.
Já už jsem umřel. No, tak to bude horší, no, ale úplně trapně hraju, to si vůbec na to nedá koukat. Ej. Sám na to nemůžu koukat. A teď jsem tam ty srdíčka, že jo, jsem si mohl asi doplnit, na to jsem za celou dobu ještě nepřišel, když je potřeba to použít, tak si na to nespomenu a teďka to používat nechci. Nechci minout ten shop. Vlastně jedno kuře, nebo co to je, tohleto? Není kuře. Je něco. Tam vykuchalo. Tohle jsou kuřata. On mi utek. Ten balonář. Aspoň jsem se trošku léčil. On mi uteče prostě za tu podlahu. Tam já nemůžu. No, to je hezký, že jsem si tady vzal sice... Jdu do shopu, tady bude bezpečno. Já, takže co tady, kolik mám? 3000. Takže já si koupím asi tyhle. Za 500. Jsou silnější. Potom si koupím léčení za 500. Pak si koupím srdce. Pojď mě větší životnost, to jsem mě udělal obráceně, jo, dá mi to plný, tak dobrý. Ještě můžu jednou. Teď už mám 500, takže tady si vemu bombu. A koště jsem si mohl koupit, sakra. No, to je levný, to můžu jindy. A nepřijde mi, že bych byl nějak úplně extra strašně pomalej, ale ta rychlost byla lepší. Tady naklepu, nemusím se bát, že on mi hodí kosku do ksichtu, tu malou. Když mám ty hvězdičky před sebou teda. Ježišmarja, měl si zastavit a čekat, až tě zabiju. Už čekáš? Teď jsem trošku naklepal. Naklepal zase on mě. A znova. Takhle to nepřežiju. Počkej. Zapomenu, že mám bomby. Prasata. Hodím bombu. Ono se mi hodilo, ono se nic nestalo. S tím se to nehází. Nevím. Já nemám zapnutý ten ovladač navíc tlačítek. Že? To mám dvoutlačítkovej. Ten nemůže hodit tady tu specialitu asi. Což je divný, když jedním tlačítkem střílím. Ne, tak já nevím, jak to mám házet. Nejdřív se musím naučit házet bomby, jestli to vůbec jde. A pak můžu tady něco dělat. Připojit. Když já to přepnu tím... Nevím, že když já to přepnu, tak... Šestitlačítkový ovladač, tak mi to chodí strašně pomalu. No a ještě ke všemu jsem všechno vyhodil okamžitě. No, nevím, že... No, to bych musel nějak naladit, tady to ovládání. Ale nevím, proč bych to měl zapínat na šestitlačítkový ovladač. Když já potřebuji hodit jenom druhý tlačítko. Já bych si musel vygooglit, jak to s těma tlačítkama je. To zvládnu i bez toho. Namárny, jaký podvody. To si připojil, mám nakoupený ty. Srdíčka navíc. Asi jsem teda vlezu, co bych ještě tady mohl koupit. Ty bonusy, teda já budu hrát úplně bez bonusu, takže asi koupím tady koště. To používá, takže asi budu googlit. Teď on bude lítat, že jo? Nebude, jo? Teď bude lítat. Nebude. No tak já nevím, co on dělá. On si dělá, co chce. To je hrozný boss.
Já se ho bojím a pak ho netrefím kvůli tomu, no, teďka lítá. Takže mu tam vlezu úplně trapně. Prasata začnou lítat. Se zase... No, zdrhne si klidně. Když to bych počkal, až si to s ním vyřídím konečně, tak zdrhne. Přítel, který chodí sezadu, vždycky nesnáší. Se to nějak zpomalilo trošku. Co to je? Tady po mně někdo šije. Lízatkář. Já nevím, proč říkám lízatkář, když je to lízátkář. V životě jsem neřekl slovo lízatkář. Až teď asi milionkrát. Já jdu radši dovnitř. Je to bezpečnější tady u toho kedlubňáka. Oni mi nedají pořádnou zbraň. Já nechci ty trojitý. Jsou neúčinný. Ale tady mi dává tohleto. Jo, to nevím taky k čemu je. Ale tady si chci doplnit za litr. No a už ani peníze nemám. Takže já jdu. A náš známý. Spadne mu to na kebuli. Takže bude stejně jednoduchý jako předtím. Hází víc šroubu a střílí nějaký koule. Růžový. Jau. Už je to tady, jo. Jsem dneska sejmu nějak rychlejš. Trojkoule hází, aha. To bude asi těžší. Musím nalákat, aby ty trojkoule házel jinam. No, to mě nemělo sejmout. Ty parchanté. Já umřu. Uf. Ale je dobrý, že je udělaný to, že je to těžší tím, že je to nějak viditelně stížený. Ne jenom, že mi berou víc životnosti. Takže místo jedné střely střílí tři nebo úplně novou. To je fajn. Takže 1000 korun. No, jdeme na žaluda. Já myslím, že skončím u tamtý lisovací mise. Kachničky, no, to nějaký asi dodělají. Čím primitivnější nepřítel, tím horší. A tady bude ještě něco novýho. Samozřejmě. Brouk. To je určitě nový nepřítel, ten tady určitě nebyl. No, ta beruška nebo co to bylo. Červený pěkně, žrádlo, to bylo asi léčení. Bych si tak tipnul, nestíhám koukat, co to dělá. Všechny ryby jsem sejmul. A máme tu shop. Takže co tady máme novýho konečně? Tady nějakou zbraň okamžitě kupuju. Životnost si koupit nemůžu za 1500 a navíc je ještě docela živej sen. Takže to asi všechno, no. Se mi bude blbě hrát bez těch bonusů, sakra. No, to vypadá jako dobře. Sakra, to je nějaká díra. Vypadá jako dobrá zbraň. No, kdyby ty nepřátelé, no tady jsem měl problémy předtím, takže teďka bude extra problém. Kdyby ty nepřátelé nechodili zezadu, tak tady ty střely můžu pořád mít zamířený dopředu, ale oni se mi otáčí a pak jsem slabší. Dopředu. A nevím, kam mám trefovat ani. No, občas mu to naklepe. Já mám už po něm hora. Co? Penízky si vemu. Jaký mega medvěd to byl. Já žiju. Jau, medvěd mě rozlisoval.
Já potřebuji nějaký žrádlo, nějaký dorty. No, tak se mi to líbí. Ještě. Králíků. Nevím, jestli padal mrtvej mě na hlavu, anebo byl živej, ale spíš bych si tipnul, že byl živej. Dorty. Objednávám dorty. Nevím, jestli toho medvěda mám sejmout vždycky, protože on se pak rozprskne a je to ještě nebezpečnější. Dorty už asi nebudou. Tenhle ten králík, který vypadá jako pes. No, já si musím rozhodně koupit tohleto za 1500. Doplnící životnost. Co dělá tohle? Co na to podívám. Automaticky doplní všechny srdíčka. Jako teď? To jsem si nemyslel kupovat tu další flašku. Dobře, tak to zkusím příště. Tady si ještě vemu tady ty zbraně nový. To je podle mě nutnost. Tady jsou furt lepší a lepší zbraně. I když jsou jiný. A když si nekoupím, tak se tam asi další neobjeví. Nebo nevím. Jo, to jsou tyhle nové zbraně, které vypadají úplně stejně. Nebo nevidím rozdíl teda. A tohle byl jednoduchý nepřítel, tenhle ten pařez, ale očekávám zradu. Medvědu na mě poslal, nebo co? Ten nářez teďka dostává. Když je takhle blízko, já se bojím jít. Sakra. Teď už je moc blízko. Zepředu. Tak, vyletí řepák. Řepák dělal co? Něco, co se mi vůbec nelíbí, ale. Jo, tohleto. No, tak tady jsem mrtvej. Jsem to přežil zázrakem. Prosím tě, umři. O, díky. Poslech mě. Udělal mi tu radost a umřel. Já mám 3 srdíčka. Do nového levelu mi asi nedoplněj. Se trošku bojím. Toho jsem si ještě nevšiml, teď si toho budu hodně všímat teda. No. Jo, to je to plus 3, už to chápu. Co to znamená? 3 srdíčka mi doplněj, no. To není moc. Ježíš, lisovací level. Tak tady jsem skončil. No, nemusím ani začínat. Tady není ani shop. Co bych si tomu nějak vyhnul tady? Někam utek jinam. Asi nebude. Vykoukne, hnedka vypálí. Nemůžu ani vyhnout. Měl bych potřeboval loknout ty střely, aby lítali furt dopředu. No, i když tady zase... Čas se hodí, ale dozadu toho stejně moc nezabiju. Na lízátko, chci to. Na to ani nechci sbírat ty prachy. Já nepotřebuji prachy, já jenom chci přežít. Mocně, objeví se mi pod nohama. Tady bych měl možná ty hvězdičky před sebou furt. Tak oni na mě pak nemůžou ty střely. Střely na mě sice nemůžou, ale on to tady rozlisuje zase. No, možná ne. Jo, rozlisuje mě to. To je ten problém. Tak mám málo, no. Jsem se na pokraji smrti. Rozlisovalo mě to, ano. No tady bych hodil normálně to srdce, který bych měl koupený, že jo? Aby mi to doplnilo, předpokládám. Nevím teda, jestli by mi to doplnilo. Úplně doplná to asi těžko. By mi doplnilo možná jedno srdíčko, nebo já nevím, co to udělá. Jak to mám zjistit? Bych musel předělat nějaké ovládání. Podle mě. Já
musím držet furt doleva, aby ty hvězdičky byly přede mnou a blokovaly mi střely. Jakmile pustím, tak oni se rozlezou do stran a už nejsem chráněný zepředu. A lízátkář. Kašlu na prachy, ale když už tady takhle visej, tak si se sbírám. Ježíš, mě to rozlisuje i tady v bezpečí. Tak nebudu se chránit těma hvězdičkama. Budu dávat bacha, aby mě to nerozlisovalo. Jau, takže mě to rozlisovalo samozřejmě. Zátko jsem si vzal. Jsem to trošku přežil. Ne, proč tam lezu, když jsem mohl zůstat vzadu. Sakra, ještě mám dost životnosti. Už jim to asi dlouho trvat nebude. Jak to? To mělo by místo. Já jsem věděl, že můžu jít dopředu, ale říkal jsem si, ještě počkám. Asi radši nečekat, no. To by bylo uhlo. To je peněz, to tady nemůžu nechat. Rychle dopředu, už se bojím zůstávat vzadu. To rádo lisuje. No, ne, on mě ještě zabije, ten lízatkář. A nevím, jak už mám nějak zakódováno v hlavě, že prostě lízátko neexistuje, existuje jenom lizátko, nebo jak tomu říkám, ani nevím už. A ještě mě zabijí. Mě zabije lízátkář. Konečně jsem to řekl dobře. Že já je nemůžu zabít, to je největší nepřítel, ten přítel. Já jdu radši do shopu. Kolik mám životnosti, no skoro nula. Ještě, že tady za 2 litry si můžu doplnit. Tak, žiju. Tady bych si mohl koupit, počkej, ale potřebuji zbraně, že jo? 1800, tak si koupíme zbraně. A tady srdíčko další. Když bych si koupil srdíčko, nedoplní mi to náhodou automatický životnost, to asi ne. To musím někdy zkusit, protože kdybych měl třeba polovinu a koupím si, když mám plno a koupím si srdíčko, tak mám to srdíčko koupený plný. A kdybych měl polovinu. Zda 2,5, jo. Trošku drahý je, ale chci to. A už jsou vyprodané. No, bych si měl koupit tady ty bonusy, ale nemůžu je hodit. Respektive já je asi můžu hodit, jo? Když si to přepnu, to ovládání na 6 tlačítek, tak ono se mi to všechno hodí. Tak možná jako poslední záchrana. Možná mohl ještě jako zkusit. Já si koupím tady to srdíčko, budu doufat, že třeba mě to vyléčí. A když bude nejhůř, tak zkusím to přepnout a hodit. Jestli to stihnu vůbec. To hodí do akce, ani to nezabije ty nepřítele. Ajeje. Ovce. Super ovce. Ještě není aktivní. Bude házet ještě něco horšího než předtím. Už předtím to bylo dost strašný. Ale teďka mám větší životnost. No, chtěl jsem se vyhnout trošku. Snaha byla, no. Připeklo. No tak teď mě to nepřipeklo, ale zabil jsem se vovovci. Tak a máš to. Já to přežil, teda to jsem nečekal, že se dostanu za tenhle level. 940 peněz. No a shop bude až za díl. 3000, to už je lepší, takže celkem 4 litry skoro, plus 3 srdíčka. Tlustá ryba.
tam není napsáno. Tam je napsáno tlustý železo. Nevypadá moc přátelsky teda. A tady už jsem nebyl. No teda nevypadá to zatím moc hezky. Z toho to odráží a mě to mate. Dřevěný hračky tady zabijím. Už ne kachničky, ale dřevěný hračky. Vypadá to teda mnohem jednodušeji, než ten lisovací level. Snažím držet ty hvězdy vepředu, aby mě nezabíjeli žádný střely zepředu. Ale to musí být furt úplně nalevo potom. Taková trošku nevýhoda. Jau, no mi to přejelo. Jsem si už skoro připadal jako nesmrtelný. Vlastně. Ježišmarja, se tam někdo objevil, nějaká čarodejnice, to můžu být jenom já? Tam jsou nějaký otázníky, jo, prachy. Máš rádlo, ono mi to zajelo do zdi. Otázník. Mňam, kolik mám peněz? 5700. Počka, tam dole byl nějaký otazník, oni mi to zničili, nebo co se tam stalo? Jsem nedával pozor, se zabýval tím, abych přežil. No, teď se uvidí zase ježibaba, když jsem tam chtěl zalíst. No a co s tímhle mám asi dělat? Potřebuji shop a nějaký lepší zbraně, tady ty, co se odrážejí, tak to je takový chaos tady, že nic nevidím. Stříleč, no, radši obejdu. To nečekal, jsem myslel, že tam budu jak pako čekat. A bych chtěl ten dortík. No, tak lízátko. Druhý, kolik mám životnosti, no, nic moc. Šumaria, přesně v tu dobu, kdy se tam nemá líst, tam vlezu. Shop. Dobrý. Tak co je tady novýho? Dvě věci nový, hele. Ale já si budu muset vylečit, jo. Jsi nějaký bubliny. A něco, nějaká vlna. Vlna široká, která útočí. 2200. To chci. Vypadá dobře. A tohle to jenom si přečtu. Během kontaktu se zabublí a útočí. Nechci. Nejdřív... Ne! Já se chci ještě vyléčit, i když jako 2500, když mám polovinu životnosti, ani ne. Ubráno, tak se mi za to platit nechce, ale musím. No, to bylo drahý vyléčení. No, no a zbraň, která krásně lítá dopředu. A ježiš, je tady tlustý železo. Ježíš, ona dělá něco jiného. Narvu do držky. Ryba taky tam narvu vlny. Oni ty trosky mě tady zabíjí. Nahoře to vidím. To bude padat. Teď už mě nenaláká. Já se tady nic neděje, já do dní vlezu sám, dobrovolně úplně. A jsem skoro mrtvej. Šla pryč. Lízátko mi dejte, nebo ten dort objednávám. Tady? No, lízátko. Já vím, že jsem to řekl první, no. A peníze nechci, nejdu tam. No, ještě jsem tam nešel. No, by mi spadlo na hlavu, no tak nevím, jestli mě to trefilo teď už. Jo. Kdybych se nedíval, jestli mě to trefilo, tak mě to netrefí. No, tohle je teda pěkný kolotoč. A já musím hodit bombu. Nevím. Něco jsem asi hodil, tam byl dortík. Já jsem měl přilepený vzadu ty... Počkat! Ježiš, já to můžu ovládat.
druhým tlačítkem mrazím ty hvězdičky. No tak teď to bude o mnoho jednodušší, Ježíši Maria. Já nemám 3 litry, mně chybí pár stovek, abych se vylečil, ale tak teda zkusím tohle. Jo. To je nějaký cyklon, oni mi sebrali bubliny, já myslel, že tady budou, dokud je nekoupím. Cyklon. Nejsilnější magie, jo. Žádná to nemám. Já si tady koupím toto. Mám 2 srdíčka. Automaticky mě vyléčí. Toto jsem zvědavý teda. Jo, to se mi objevilo vedle těch srdíček. A asi, když mi ubyde na nulu, tak mě to automaticky doléčí. Tak to je dobrý. Aspoň doufám, že to tak funguje. Jestli umřu i přes to, tak to bude blbý. Tak jdeme pryč. Ježíš, ono mě to tady opálí ještě něco. No teď nechci bejt. Co to je zase? Tady mě to zase opaluje. No, konečně jsem pryč. Strašná ulička smrti, tohleto. No je, to bude asi boss. Slyším tady nějaký divný zvuky. No, to je nějaký kolega. Počkej, tam mám zmražený ty hvězdičky. Rozmraž je, já potřebuji jít dopředu a zamrazit, tak. Už. To nejde teďka tady s tím mrazit, no. Já nevím, co s tím. Nemůžu to tady teďka štelovat. Jau. To už mi jako doplnili, jo. A už jsem hned mrtvý. Tak když u bose tady ladím tyhle hvězdy. Potřebuji naladit okamžitě. Já je chci jenom vepředu před sebou. Nikde jinde. No, takhle to chci. No. A to jsem chtěl celou dobu u toho bose, proč mi to nešlo? Sice to nestřílí dopředu furt, zase to střílí jenom opačným směrem, než já jedu. Ale aspoň jsou furt přede mnou. Musím pořád couvat. No, takže takhle bych je nechal. To mi podle mě hodně pomůže. Zepředu mě nemůže nic sestřelit. Z normálních střel. Tamhle bylo nějaký otazníky, ale to už bylo za rohem. Tyhle noty mě nedostanou, tohle bych si vzal teda ještě. Jak to, že to zase jezdí? Já nechci, aby to jezdilo. Zamkněte se, tak. Jsem nic nezmáč, a oni začali znova sami od sebe se hejbat, se odemkli. A přes tady ty vlny nic nevidím, jsem si měl vzít radši ty bubliny, by byly určitě lepší. Já vím, že mě chtějí nalákat, abych otočil ty vyjezdy dozadu, ale nebudu to dělat. Vydržím, mám to tady připravený, tak jak potřebuju celou dobu. Tenhle level je teda založený na tom, že mě to tady bude všude skřípat. Ježišmarja, mě to pustilo ještě za obraz. To je tak zákeřnej ten. Ten bodák, který, on je vyjetej na půl, že vypadá, že zajede. Ne, počkat, on je vyjetej na půl. Pak zajede a rychle vyjede úplně nahoru. A pak zase čumí chvíli na půl vyjetej. Takový úplně obrácený způsob útoku. Hele, bubliny. Tak si je koupím. Chci stejně vidět, jak vypadají. Dokonce mám nějakou životnost i. Teď se na to zvědavě, jestli to nebude ještě horší. Doufám, že ne. Ježišmarja, to nemá žádný rozpty, jo? Ale počkat, co to bude dělat teďka? Hm.
mohutný. Mrcho jedna. No, on je to takhle sejme dolů. Chcípnout, ne? Vlastně, ještě si pozve tady ty parchanty ze zadu. Na životnost ještě trošku mám. Ne, tam bude ta ulička smrti potom. Prachy nechci, teď mi to spadne na hlavu, tak. Není ulička smrti. Teď se objeví ta víla, že jo, vlevo. Ne. Ona je ne sama. Když se mi zase odemkly ty hvězdy blbý. Shop. Rychle do shopu. Cyklon. Jo. Já bych si ale potřeboval koupit tu životnost do prčice, ale cyklon chci taky. Ten chci víc než všechno. Nejsilnější magie za 3 litry. No a tím jsem vyplýtval všechny prachy. Tak teď jsem na to zvědavý teda. Bubliny nic moc teda. Sice byly přehlednější, ale... Co je? Teď mám bubliny furt. Jenom hvězdičky dělají něco jiného. Mě to zabíjí. Co to je za blbost tohleto? Bych potřeboval pomalejší koště. Tak tady jsem skončil. Mám takový pocit. A už mám cyklony s bublinama. To mělo být mnohem jednodušší. Hvězdičky chci dopředu, rozumíte tomu? Nevypínat. Chce kejchnout. Nebude dobrý. Doufám, že mě to přejde. Jsou podmínky taky. Vlastně mě to přišlo. Tam něco je, to bych chtěl. Já jsem se tam netrefil. No, nevím, co to bylo. Tady mě něco přejede, že jo? Zadu nebo od někud. Nepřejou. No, zatím tak to bude asi jinde. Jsou ty bonusy, já se tam hnedka zalítnu, všechno si to tady vyžeru. Ne, na hlavu mi nikdo padat nebude. Ten mi na hlavu asi spadne, ten taky. Tak to už by stačilo. Ježišmarja, ježibaba jedna se tam objevuje, když tady bojuju, potřebuji mít nějakou jistotu, kam, když někam jdu, tak tam bezpečno, a ne, že se tam objeví najednou ježibaba. Co bude tady? Dobře. No a on jde zrovna tam ke mně. Všechno, všechno sežeru. Projdu. Asi taky vemu. A jdu do shopu. Tak. No, tady už mi to nic lepšího než cyklony dát nemůže, že? Asi nechám. Aspoň teda, jak to tvrdili. Kdo ví? Já mám plnou životnost, to je cože. Co mi nechce věřit. No, počkej, já jsem chtěl to pomalejší koště, že jo? Nebo co jsem to chtěl? Nebude tam ještě shop předtím?
Teď to si kupovat nebudu, protože nevím, minule jsem to chtěl nějak hodit a nějak mi to nešlo stejně, takže určitě na to kašlu úplně, akorát mě to zmate a pak kvůli tomu umřu. Asi dám teda pomalejší koště. Jo, ta ulička ta tam bude, že jo. No, tak to bude nejhorší. Nevím, jestli mi tohle pomůže, možná jsem si měl vzít úplně to nejpomalejší. Tak co řekneš na cyklony? Že mě zasejme stejně, dobře. Se s tím, mi to může spadnout na hlavu. To je v pohodě, ale nesmím být dole. Co to ještě naučím časem, možná. Tohle chci? Za cenu života to ne, teda. Já nechci nic radši. Nechci jenom přežít. Stejně mě tady budou kuchat. To je takováhle mrcha, která vystřelí jednu kuličku za půl hodiny a stejně mě to trefí. Ježí baby. No, už to pomalu začíná. Zamknout. Byly zase odemčený ty hvězdy. Asi po čase se to odemkne automaticky. No jasně, tady ještě budu čekat. Se nestřílím, abych viděl. Takže mě to sejme, protože nestřílím. Tenhle ten nevím, proč střílí skrz zeď. Podvod. Ještě někdo sjede. Sejďte, já vás sejmu. Tam jde poslední. No. Za 2000, no za 3000. Já se vyléčím za 3 litry. Tamhle té flašce už nevěřím. Nevím, co se tam dělo, jestli mě to tak rychle zabilo, nebo jestli se vůbec nepoužila. No. A ještě možná... Asi koupím úplně to pomalý. K něčemu to být musí, takže asi určitě tady proto. Pro tu část. Nevím, jak jsem to poprvé přežil teda. Tohle jednosměrka. No a když tady mě to upeče. Já to musím prolítnout, to pečení. Nesmím zastavovat. Jasný. No to ještě nebylo ono, ne? To byl takhle krátký. Mně to připadlo asi tak pětkrát delší předtím. To mám cyklony, ty. Fu, ne. Počkat, tohle vyblokuju. Au, musím taky koukat, že tady jsou zdi. Tohle se nebojím. A sakra slepá zeď. Au. Asi nepřežiju. Dobře, tak tohle to musím vyhnout. Řekněte. No, protože on vždycky střílí a potom hodí ty vlny. Tohle mě nevadí. Jak to? Víc jsem to měl vyblokovat těma hvězdama, nebo to se nedá, tady ty kolečka. Au. Ale už jsem přišel na tu uličku. No, ale to mi nějak moc nepomůže. Sakra, bez těch power-upů to je blbý. Ale je zajímavý, že když se připojím, tak mám tady to všechno, co jsem si nakoupil. To ke mně přijde a zabije mě to? Ale to je drzej nepřítel, to je strašný. Ještě bych potřeboval zmrazit ty střely, ty cyklóny, aby stříleli jenom dopředu a ne dozadu taky. To se mi taky hodilo víc. Kucháno.
Alibaba taky. Dokonce i prachy jsem si vzal, druhá Alibaba, tak máte smlou. Sem vlítnu. No, že jsem nevěděl, jestli dopředu, dozadu, takhle to dopadlo. Tady bude Ježipapa, já to vím. Tentokrát si na mě nepřišla. No, tyhle si na mě přišly. A to mě ještě nezajímají tyhle, já se ještě léčím. Ale... Ten Ježipapák v tom křesle, ten bude horší. Takže jednak musím koukat na něj a jednak na cestu, abych nešel někam do slepý uličky. Jsem si to nestihl vzít do prčic. No tak teď už si to nevím. Já můžu i takhle šikmo, jo. Přes kosky. Jsem nečekal, že jde. Tak. Maximální životnost, protože jsem se tady nažral dortů teďka. Koště mám furt pomalý, takže já tady asi nepotřebuju nic. Znamená, že nepotřebuju nic. Se hodili tamhle ty power-upy. Ta ne, nebudu s tím šaškovat, protože to je ještě horší potom. To radši se budu soustředit na vyhýbání. Ryba. Teď už na mě nemáš. Rybáku? Ne, nemá. Je to filo mě to? Radši dál. Tak, já jsem jí sejmul dokonce. Se mi nestalo předtím, ne? Předtím zdrhla. No, začíná mi to jít. S tím nepomalým koštětem tady musím blbnout. Baby, dvě kuchnutý. Nači, proč tady něco bude lítat? Au. Tady něco bude, jasně, to jsem minule nestřílel a sejmulo mě to. Nebude ježibaba. Tamhle bude další, takže já na ně kašlu. No, tak mi sejmul tenhle ten kuchač. No a tady bude shop, jo. Já tam teda vlezu, ale nechce se mi platit 3900 na doplnění dvou. Ale asi budu muset, no. Protože stejně umřu. A nebo já si koupím tohle, zase budu doufat, že mi to pomůže. Já na to nestíhám koukat. A ještě si doplním tohle, protože jsem bohatý. No a víc toho udělat nemůžu. 130, takových prachů jsem měl, mám 130 korun. No, takže teďka musím nečekat. Nečekat. Že jak tam vlítnu, tak ono to začne smažit. No, úplně jednoduchý s tímhle malým poštětem. No a dědek. Naperu do té držky zelený, ale on není aktivní, to je to úplně jedno. Tohle je jedno zase mně. Tyhle ty, tohle už ne. Ryby, tyhle ty jsou mi jedno. Tohle jsem měl uhnout. Tohle mi asi taky není jedno. Když tímhle pomalým koštětem se to nedá zase. No, já nemůžu uhnout. To je druhý problém. No, tohle se nedá odstřelit tou hvězdičkou. No, on je mrtvej. Vykvet. Ani neutek. Já to přežil.
Jedno srdíčko. A ještě mám flašku, která nevím, jestli funguje automaticky. I když to tvrdí. 4000 peněz. 3 životy. Životnosti. Sněhulák. S maskou. Nějaký sněhulákový brankář. O, pohyblivý pozadí. Říkám, loknu si to. Říkám, že si to loknu, tak. Počkám. Umřela. A na to, že mám nejsilnější zbraně, tak teda nevím. Ty kočky si z toho moc nedělají. Já mám furt pomalý koště, já potřebuji shop okamžitě. Ježiš, co to je? Nebezpečný nepřítel tohleto. Je, to jsou nějaký kveberti. Jděte pryč. Co to je za šílence tohleto? To normální. Kveberti mě hryznou. Shop. Okamžitě do shopu honem. Na koště. Přesedlat na rychlou. Tak. Co potom? Hele, nový zbraně a sakra. Naváděčky. A nebo tohle vypadá nějaký velký. 4x speciálka. Naváděčka, to by mohlo být dobrý. A já si dám tohle. Tak už mám konečně normální rychlost. Ještě není ten boss, ne? Tohle už asi jo. Jo, oni mi slibovali jednoho bose. Ne, ono mi to zmrazilo. Já nechci dvojboss. No tak to se mám vyhýbat jim i střelám. A tu flašku, k čemu to sakra je, když to automaticky prdlajc doplní? Zase nevím, jestli jsem jí měl teda. To je hrozný. Takový prachy to stojí. A na prd. No teďka začátek zase tenhle ten šílený. Kočky ještě dobrý. No, tohle už nemůžu stihnout zabít. Umři. Tak. Nějaký velký modrý krystal mi dává. Kočka. Už jim asi došly barvy, já bych čekal třeba fialový. Tady ten šílený blázen. No, kveberti mě tady dodělají. Ale já jsem šílenýho blázna sejmul. No už je tam nový, jo. Dobře. Jsem si moc nepomohl. No to není to tak strašný, ale ty kveberti mě tady otravujou. Shoppinger. A boss hned za ním. Takže. Tentokrát tady toho asi moc neudělám. Takže jdu pryč. No tady to umřu, no. Tuším konečnou. No, hnedka mě to sejme. Jak tohle to mám přežívat? Nic. Nemám jak vyhnout. To asi bez těch power-upů nebo těch kouzel tamhle vpravo dole nejde. I když si myslím, že když si koupím to srdíčko, který si tím power-upem jako doplním, tak mi doplní jenom jedno srdíčko, podle mě. Ale i tak by to pomohlo, no. Tak tady jsem asi skončil.
A nebo jsem si měl koupit ty naváděčky. Pak bych nemusel mířit těch sněhulákům do hlavy asi. A pak by to třeba šlo, no, ale to by znamenalo, že bych si tady musel nějak ušetřit. Protože bych se tam ještě mohl koupit, jestli tam byly nabídce, což asi byly. Vlastně, to je nesmysl. Nesmysl, nepřítel. Kdyby jsem se jim mohl. Mám 5000, ale to už by na ty zbraně mohlo stačit snad, ne? To ještě to nějak udělám nakonec. Šest tisíc. Věřil jsem tomu, že zhebne. Proto jsem mu stál v cestě. No a naváděčky si teďka, takže tohle je jako jediná, no jenže já mám dvě srdíčka, takže já si to koupit nemůžu. Já si musím koupit tady životnost. Počkat tohle. Jenže já stejně umřu, když si to nekoupím. Takže jediná šance je koupit si naváděčky. Ty mi přetrvají, i když se připojím. A zkusit to příště s těma naváděčkama. To je moje poslední taktika. No, vypadá to zatím dobře. Jsou hezky naváděný. Si tam doprostřed, jo? No, on mě to zabije i teď, jo? Myslím, že to aktivní až potom. Leze to přes celý obraz a zabije mě to všude. Ani s nejrychlejším koštětem mi to nepomohlo. Ale teďka už mám naváděčky. Už na ně nemusím šetřit. No, tu kočku to moc naváděcí není teda. Ale jo, no bylo i to. To zabilo, když jsem byl předtím. No, tak teďka uvidíme tady na ty šílence. Na Kweberty to bude dobrý. Něco mě zabilo. Něco mě furt zabíjí. Ale já nepotřebuji nic vlastně. Na životnost mám, takže jenom potřebuji dojet k tomu bossovi. Tam si koupím životnost a pak se uvidí. No. Takže koupím si životnost a uvidí se, jsem říkal. Víc nemůžu dělat. Ani nevyhnu tomu, kam oni lezou, protože oni lezou, skáčou tak divně. Tam, kam musím utíct, abych se vyhnul těm jejich střelám, tak tam oni skočejí. Tak to je konečná. A hrozně moc ubírají. Nebo ještě možná zjistit, jestli když mě trefí, jestli mě neubírají méně, než když do mě skočejí. Podle mě ne. No, myslím, že... Jako ono to naštěstí není daleko, tenhle ten boss, ale podle mě já už to nedám, tohle. Jo, počkej, mrtvá. Jsem si říkal, kde se tam vzal ten modrý krystal, když to nic nebylo. To neumřelo a já to ani nechci zabít, já chci jenom... No vlastně nic nechci. Chci dostat k bossovi, to je všechno. Si tady vesele žijte, klidně. Si doplním, no jenže já nemám 3900, aha. 120 korun mi chybí. Když tady mohl ještě rychle někde sebrat, ne? No nemohl. Hlavně ten e-shop zmizí.
Tak teďka to rozhodně neudělám. Prostředku nemá smysl být. Ale na kraji taky ne, tady nemá být smysl být nikde. Ještě to zkusím jednou, ale bude asi naposled. Kdybych se aspoň objevil rovnou u toho bosse. To bych chtěl asi moc. No. No tohle je vlastně takový zbytečný teďka, protože já tady mám všechny zbraně, co potřebuju. Životnost mě nějak tak úplně netrápí, protože prachy už na to mám. Ty mám taky z minula už. Takže teďka jenom čekám, nesmím umřít. Nebo když umřu, tak se nic moc nestane. Jenom pojedu znovu. Jenom čekám, až tam bude ten boss, až se k němu dostanu. Respektive před ním ještě vyléčím. Vyhnout, protože s tímhle rychlým koštětem. Jak to, že ty navádičky sakra tam nechali Kweberty? Tak, teď já se vyléčím. No a konečno. Já budu teda na kraji. Hele. No a teďka on střílí ještě jinak, Parchan, když mi to konečně vyšlo jednou. No, jsem zase na pokraji smrti. Budu tady v rohu, tak mě to zabije. Budu jinde v rohu. Tak mě zašlápne. Co to? Ale to asi neumřeli. Já žiju, ale mám nula. Prosím vás, shop mi asi nedáte, dejte mi dorty. Prosím dorty. Lízátko, něco, to nic takového tady ale doteď nebylo. Tady v tom levelu. Oni mě zabijou, já to vím. Ale to pak nepůjdu úplně od začátku, si myslím. To půjdu odsaď. Snad. No se dozvíme za chvíli, jo. Ježiš, jak to, že jste začali střílet, vy parchanti? Kroužej, míru milovně, a najednou začnou pálit. Šop, rychle. Uf, to byly šoky. Ale bubliny mi tam dávají. Rychle se vyléčit. A pryč. Tak jsem zase trošku naživu. To bude hlavní boss. No jo. Co tady zkoušíš se sekerkou, prosím tě? Tady jsme ve vesmíru někde. No, jako vesmír to teda úplně nevypadá. Au. Mě se mrazí, to je nějaký předělaný sněhulák. Co je? Co to na mě zkoušíš? Ježišmarja, jdi dopředu. Chovej se jako normální nepřítel. Já jsem mu sestřelil tu sekeru. Když mě trefí tamhle nahoře sekeru do zad. Vůbec netrefuju, vůbec ani nestřílim ani. Těžký, jo, něco tady dělat. Když on ze zadu, já taky. Na pokraji smrti, tak to je blbý. A mohl by třeba umřít. To by mi pomohlo. No. Bohužel ne. A toho bych zase si myslím, že bych mohl dát.
Jestli nejdu úplně od začátku, což asi jdu. No, tak to je blbý. Protože ten sněhulák mi připadá mnohem těžší. A on asi zdrhnul, že jo? Já jsem ho nezabil. Tak zase na druhou stranu, ale nemusím tam se snažit ho zabíjet do hlav. Stačí tam být někde mimo, on pak uteče. No, že já tady nebudu mít prachy nevyléčení. Já sbírám teďka. Mám tisícovku, no, to je proto. Vidím tu střelu hodinu, letím s ní zpátky cestou. Stejně mě sejme. Kweber, ty zabíjejte, kruci. No, to ještě zeblo. Málo, že jo? No jasně, že mám málo. No tak nic. Nic nevymyslím. Nejlepší je, kdybych si tam dal tu nejtěžší obtížnost, tak mi to třeba napíše. A teď nesmíte používat kouzla, který nepoužívám celou dobu. No, jednou jsem se tomu vyhnul, to bude asi naposled. Minule taky. Sakra, po druhý jsem se vyhnul. No sice nevím, kam jako mám jít. No dám tomu poslední pokus, protože tyhle ty sněhuláci, to je peklo. A víc, když je zabiju, jak mě pak dodělá tamten, na který už úplně zapomenu, co dělal. No za ty 3 hodiny, co tady se budu snažit zabít tohle. Pojď, kočko. To je fakt, že... Ne, není fakt. Nic není, žádný fakt. Jsem si koupil to vyléčení minulé. Teďka si ho koupím taky. Můžeme ho chvíli otravovat Kweberti, tenhle ten červ, nebo co to je. To. Tenhle už asi nezhebne, no mohl by, trošku se mu tady trochu mu naklepávám, když oni všechny ty naváděčky jdou za tím Kwebertem, je za jedním, to není moc efektivní. Tu utratit, má moc peněz, nevím co s nima. Ano, sněhuláci. Ani neulítnu, nestihnu. No, neskočí na hlavu. Já na to kašlu, ale ani střílet nebudu, já jsem hodnej. Třeba si řeknu, hele, on je hodnej, nic nedělá, tak my se vzdáme. Aspoň si ověříme to, jestli oni časem opravdu odletějí. Jestli tady tak dlouho přežijí. Hele, opravdu, že jo? Je to tak nudilo, že radši zdrhli. Potřeboval si tady vydělat, abych měl životnost. Proč já se ještě tam nechám zabít a neseberu to. No, tyhle ty fejkový, míru milovný, nevím co, dráčkové, dělají jako, že nic nedělají. Teďka po mně vystřelej. Jenže já už jsem je prokouk. 2600, to je málo. Tak to stejně rovnou můžu umřít teď. Můžu si koupit zase tady ten fake.
prázdnou flašku, která nic nedělá. Asi to koupím, no, tak co mám dělat? Takže mám flaštičku. Nemůžu se ještě podívat. Automaticky všechny srdíčka mi to dá. Tak chci to vidět. Opravdu chci vidět, jestli mě to trefí, jestli mě to automaticky dá všechny, protože podle mě mi to dá prdlajs. No, tomuhle už se vyhnout umím, vyletí, zamíří na mnou, na mě. Nikdo bych neřekl, že je úplně těžký. Stejně mě to sejmulo, tohle je horší, tyhle navádičky. Tady dostal hezky naklepáno. Vytáhni tu sekeru, hlavně neházej navádičky, oprčic. Pěkně dostal. Hele, já mám plnou životnost, no to opravdu funguje. Já jsem to jako předtím mi to dalo taky plnou životnost a já jsem všechno znova chcípnul. To jsem byl opravdu dobrý, ale. A teď já to zkouším taky. Na to koukám. Hele, nechtěl by si umřít, protože když neumřeš, tak to udělám za tebe. Dobrý. Tak co budu tam... Je neviditelný půl hodiny a teďka, když potřebuju, tak hnedka se objeví. Prosím tě, už umři, co bys ještě nechtěl, já mám nula životnosti. No, Parchant jeden. To musí být závěrečný boss, nebo já nevím. Sice nevypadá úplně závěrečně, ale... Tak dobře, když jsem se dostal sem, tak já to ještě zkusím. Teďka zase umřu u sněhuláků, tam už úplně vzdám nějaký střílení. Poslední pokus, jestli se nedostanu za sněhuláky. Zabiju kočku a ono se mi to objeví za obrazem. Prachy. Berti jsou z toho docela vyšťavený, takový vyjevený ksichty. Tak tohle netrefím. A já potřebuju prachy, nutně, protože mám málo. Málo. A jak jsem se snažil je sbírat, tak jsem se ještě víc zranil, takže teďka jsem tuhej. Nebudu střílet, to je zbytečný. Já jsem hodnej. To se dělá, střílet po někom, kdo nestřílí. No ještě to tolik. Jo, sakra. No, parchanti. No, teď jsem viděl vpravo nahoře, ale kdyby byl vpravo nahoře, tak tam střílej taky. Tak to je všechno, no. Skončil jsem u sněhuláku, což je škoda. No, protože toho sekerníka bych si ještě zkusil, no. A ještě jednou úplně naposled to zkusím. Sekerník mi přišel aspoň zajímavý. Sněhuláci, když tam nemám kam uhejbat, to je nuda. To sem. Už mám moc peněz, takže už to nechci stejně. Už
4000 peněz, no. Já budu tady vepředu, zase dělám nějaký voloviny úplný, co jsem nikdy nedělal. A chci ho tady zabít úplně zbytečně. A pak se tam ani nedostanu. No, když mám 5000, já vůbec nepotřebuji takový věc. Nic, teď už jsem to stejně asi pohnojil, ale už se tam nedostanu. Umřu, tady zabijou. Dvě srdíčka ani ne. No, jsem to dal. Takže do shopu jsem se dostal. Koupím si tady to léčení, teda. Tady na to ještě střílet budu, protože ten tady má tady ty medvědy sněhulákovitý. Tak a tady už nemá cenu střílet. To nebylo dobrý, i když jsem to přežil. Vůbec nevím. Vůbec. Kde bych měl být? Už to zdejte. No, konečně. Žiju. No, tak nějak takhle se vyhýbat a je to lepší, že se o něco snažit. No, bych musel najít nějakou taktiku, anebo vědět přesně kam, kdy jdou a kde být. Bude tady shop, že jo? Tam jsem kupoval tu flašku automatickou. Tak co? Já za to nestih ani vyzbírat ty prachy, než jdu sem. Takže koupím... No já mám jedno srdíčko, tak jsem můžu být rád, že jsem neumřel ještě. Automatickou flašku, takže to je celý život. Tak. Jsem na to zvědavý. Flaška se použila, slyšel jsem to, dělá to i zvuk. Když on jde na druhou stranu. Vůbec se mi to nelíbí. Jsem se o něj zabil. Asi bych měl být před ním, abych měl klid. Házej sekeru, prosím tě. Střílení je horší. No tak teď dělám všechno najednou, aby toho nebylo málo. Sakra. Shit. Vlastně na druhou stranu, když jsem za ním, tak on nemůže mě zabít těma střelama červenýma. Sekeru je dobrý mu se střelit. Aby tam s ní nemachroval. Au. Mám 3 srdíčka, není to moc, ale už by mohl zhebnout zase, sakra, kruciál. Hebej, hebe. Rozkládá se. A hele, to byl ten malý parchant v něm zase. A to dál? Na poslední pokus, když jsem říkal, že už opravdu, ale ne. A 5000 korun. 3 srdíčka. No, nebyl to hlavní boss. Hele, shop. To teď bude hlavní boss. Co po mně chcete? Proč mi to dáváte? V tom případě je lepší koupit si tuhle flašku, protože to je kompletní nový život. A kdybych si koupil tamhle léčení, tak to mám jenom půlku života. Automatika, koupíme. No. Tak co mě tady bude čekat? Nějaký bossisko? Ne. Normální level out.
Nevím teda, proč mi to nabídlo shop na začátku. Ale lízátkáři. Takže tohle si tady zřejmě mám nabrat životnost a nabrat prachy a pak koupit životnost, protože tam bude závěrečný boss. Možná. Mně to tak připadá. Ježišmarja, to už mi tak nepřipadá. Teď tady budou všechny bossy znova. Sové znova a bez... Já nevidím tady přesto všechno, ještě na takovým divným pozadí. Chcípnu. A teď mi dejte šop, to nemůžu zabít všechny bosse. Přece jenom tak, za sebou. No to snad věděj. Mám tu flašku, takže ještě mám komplet život, co to je? No, ozbrojená ryba křídlama. No, takže ona se na mě vylepšila. No tak tohle není normální, tohle to, co dělá. Laser. Střelil jsem jí pazoury. Takový bude vypadat stejně, jako byla předtím. Jestli ten vršek, tak je to zeblý. Nemáš co speciálního dělat, že ne? Doufám. Co ona zdrhla? Jsem čekal, že ještě přijde. Lízátka. Jasně, abych si doplnil životnost. Ne, plnou životnost, no, protože jsem vyplejtoval flašku, no. Klony jsou mnohem účinnější než ty naváděčky. Ježišmarja, nový bossové úplně. To mi nedělejte tohleto. To tady opeklo. Jak se tomhle mám asi vyhnout? Zabiju cyklonama. Takhle dojím na peru ze spoda. A je po mně, protože já se tomuhle nedokážu vyhnout. No, tomuhle už vůbec. Taková salva. No, tak to je konec. Protože tohleto, já když se připojím, tak půjdu zase úplně od začátku tohohle levelu. Já to teda zkusím. Ale nemá smysl. Nemá smysl se o to pokoušet. Ne, že by úplně nemělo. Ale by to šlo i bez těch kouzel. Co je? Co to kecá? Yes? No, takže jsem tady. Tak dobře, ještě jednou naposled, ale už opravdu. Jednou potkám svý starý známý kostku a tak. No, ty lízátkáři teď jsou mi na nic. Když mám plno. Teď skládá kostka, jedu ji najedu. Jsem normální. No zase ze zadu útočí, jo, to moc dobrý není.
Tam se bude něco dělat. Nic. Nic extra, jenom to machrovalo. Teď bude dělat. No, to praští. No a mě to praští. Jsem ani neuhybal, protože neměl jsem. Neviděl jsem, kam by šlo uhnout, aby to mělo význam. Bych potřeboval ty lízátkáře trošku. Tenhle ten šílenec, který dává akorát prachy, když ho náhodou zabiju. Jakože se mi to povedlo, ale teď ničemu. Stejně není shop. 6000 korun. Takže ryba. Trochu šílený to, tenhle ten začátek. Ale jakmile ji už odstřelím to křídlo, tak už to jde. No, že já nemám... Jo, mám flašku. Já ní to tady odkuchám. Tak teď je to normální ryba. Kterou už normálně sejmu, protože teď už by měla být jednoduchá. Jo, ona zdrhla. Nebo ne? Jo. Zdrhla. Nevím teda, jak jsem ji měl zabít rychlejš, ale podle mě tady to možná ani nejde je zabít rychlejš. Tady prostě jsou vždycky, i když tu kostku jsem zabil. Tak já nevím. Vráčkové. Zciklonuju je. No a teďka zhebnu. Protože přijde kulaták rychle, nebo co to je? Kdybych ji zabil tady takhle ze spoda. Ale teď jsem to prolít. No, teď jsem to neprolít, ona tady prolítnout asi tady v prostředku. No tady ten samopal koulí, to nevím co s tím. No, to tady ugrilluje vždycky. Zkáže si to nemám radši zabít takhle tady. Ale nějaký nový útok ještě ke všemu. Počítat s tím, že mě to vždycky ugrilluje. Teď tam byla třeba mezera, tak teďka to šlo. Nebo prostě bejt jenom tady dole a zabíjet ho, že je to možná lepší, než se tam o něco snažit. Do takových prachů 9900. $10,000 peněz, dejte mi shop, prosím vás. Mě vydají radši dalšího bosse, že jo, to vím. Já nechci kachničky. Já chci shop. Tohleto. Nějaký chechtavci. Tohle jsou dost tvrdý, ty nemám rád, no ještě mě trefil. Na ježiši, z obou stran tady ty... Antíky. No, všichni pohybali, to je dobrý. Shop potřebuji. Objednávám shop do prčic, oni mi objednali dalšího bosse. Co si udělali špatnou objednávku, vyřídili. No, ještě do toho vlezu přímo. No. Jsem myslel, že bude střílet jako předtím. No, zrovna střílel přesně obráceně. No. To byl zase nějaký ten rytíř. Tak to bude všechno. Tady na to teda, kromě toho, že bych si měl nakoupit na začátku ty speciální kouzla, které vůbec nepoužívám, tak... A že by mi to nějak mělo pomoct extra. Bych asi musel hodně trénovat spíš. Bych věděl, jak na ty bose, co dělají, kde stát, abych se vyhnul těm útokům a sejmul. Ale jinak pěkná hra tohleto. Mohli by teda hned na začátku říct, že když si vyberu nejlehčí obtížnost, že mě to dál nepustí. Ale zase na druhou stranu, když si někdo koupí jakouhle hru, tak se tam dostane rychle. Já jsem se tam dostal vlastně na poprvý. No tak si to zahraje po druhý, no. Pak to stejně bude hrát ještě milionkrát. Takže to je asi celkem v pohodě. Grafika pěkná. Až úplně taková, nevím, jako... Proč tam proti mě lítají kachničky a takovýhle věci. To teda, jako... Nevím, jestli čekají, že to budou hrát 2,5 letý děti, nebo nevím. Ale je to pěkně udělaný. Pěkná grafika, pěkný všechno. Bosové taky dobrý. To ovládání...
Nevím, to mám asi já blbě nějak nastavený, no, když to přepnu na ty... Počkej, když to přepnu teď. Tak on to zmizí, takže to nevidím. Že je to takový zpomalený, když mám gamepad šestitlačítkový. No každopádně prvním tlačítkem střílím, druhým zamykám ty hvězdičky, jestli jsou přede mnou, za mnou, nebo kde jsou zrovna. Ale ono to pořád střílí, když já jdu dopředu, tak oni střílejí dozadu, prostě opačně kam já jdu. Sice se tam už nehejbou, když je zamknu, ale střílej tam. Ještě chtělo nějaký zamykání a třeba to tam je, ale to pochybuji. Protože tam víc tlačítek se používá, rozhodně na to házení těch kouzel. A pokud by ty kouzla, to srdíčko, co si tam koupím, oni jsou teda taky docela drahý, doplnili celou životnost, tak pak bych chápal. Pak by to bylo úplně v pohodě. No, teďka tam má dvě srdíčka, ty kouzla. Tak když jedno hodí, já bych to mohl ještě nějak vyzkoušet. Já to ještě vyzkouším. To mě zajímá. To je hned na začátku, když takhle začnu. Můžu si tam dát tu lehčí obtížnost, radši ať. Mě tam moc neotravujou. Teďka mám dvě srdíčka. No tak to jenom to... Počkat. Takhle běhám rychle. Přepnu si na šesti tlačítkový a běhám pomalu. Nevím proč. Nějaký blbý nastavení. Možná je to nějaký autofire nebo co. Tak, ale když to mám na těch, těch šest tlačítek, tak můžu zmáčknout další. A tím... No nevím který. Aha. Čekat, zapte mě trochu. Já normálně to použiju tím střílením zase. Tak a teďka to použiju. A dodá mi to dvě srdíčka. No nic moc, ale tak 2, 4, 6, 8, 10, 12 srdíček. Kdybych měl všechno samý srdíčka, tak je to skoro celý život. 2, 4, 6, 2, 4, 6. No, půl života. No. A jako půl života dobrý, jo. Nebo bych mohl použít ty bomby, který by měly všechno zabít na obrazovce a i střely. Nevím, jestli bosácký střely by to zničilo. No a teď je to úplně zblázněný, že tam má zapojený jako ten šestitlačítkový. To dělá samo. Tam je nějaký autofire, nebo já nevím, nebo se to zblázní, možná se to musí přepnout a, nebo zapnout rovnou s tím a nepřepínat za hry. Nebo nevím. Tak proto to takhle blbne a pomalu to chodí, že to jako nedržím. Si to myslí, že nedržím do strany. Ale že to strašně rychle mačkám a proto chodím pomalu. No a potom tam byly ještě ty hvězdice nějaký, které se dali koupit, to nevím, co dělá úplně. Takže v těch, u těch bossů by mi to určitě mohlo dost pomoct. A navíc je tam dobrá věc, zajímavá, to je snad první hra, kde to vidím. Přitom to není nic objevného. Ale když já umřu a můžu se nekonečně krát připojit, tak v tom připojení já mám pořád stejný prachy, jaký jsem nazbíral za ten level. A stejný ty power-upy, všechno, co jsem si nakoupil, tak to mám nakoupený. Většinou to bývá, že mi to všechno vymažou. A nebo vrátí k tomu, jak to bylo, když jsem do toho levelu na začátku přišel. Ale to, že mám všechno, co nazbírám, umřu, připojím se a mám to furt. A zase nazbírám víc. Že já takhle můžu ten level opakovat třeba 10x dokola a mít 10x tolik peněz. To je zajímavé. Protože kdyby mi to všechno sebrali, tak já mám úplně základní střely, pomalý koště. A bylo by to 100x těžší. A žádný prachy bych neměl. Nemohl bych si nic koupit, takže to by bylo vlastně odsouzený k zániku rovnou. Takže tohle je dobrý. A tenhle konec je akorát, jako ty kouzla by mi tam teda pomohly, ale chce to určitě hrát víckrát, aby se člověk naučil ty bosse. Nevím, kolik jich tam je. Tenhle ten vypadal, jako, že je to zase nějaký rytíř, že by to možná mohl být už ten poslední. Ale nevím. Každopádně nevím, proč mezi těma bossama jsou ty obyčejní nepřátelé, který dávají jenom prachy. Asi, aby to bylo ještě těžší, jo. A když tam ten shop není, jo. Kdyby třeba jako jsem zabil jednoho bosse, pak tam byli normální nepřátelé, pak tam byl shop, pak zase druhý boss, tak bych to chápal, jo. A takhle když nakoupím na začátku a pak mi to tam dá tyhle obyčejní nepřátelé, které mě ještě trošku zranějí, když už takhle mám několik bossů za sebou a musím to přežít, tak to začíná být docela těžké. No ale jinak pěkná hra, takže dobrý. Mně se to líbilo. Já to teda vypínám a budu losovat další hru na příště. To máme, tohle vypnu, tohle zapnu, tohle přesunu.
Minule jsem zapomněl odečíst tady posílení platform, tak jsem to potom ještě napravil, takže teď už je to napravený a teďka odčítám znova. Jo, počkat. A jo, odečtu, ještě musím vymazat tu hru, tu jsem taky minule nevymazal. Co jsem hrál? Stunt Skids, nebo něco takovýho. Takže teďka jsem hrál, co to bylo? Jo, Magic něco. Chase. Magical Chase. Odstranit. Tak a teďka můžu teprve losovat platformu, ze který budu hrát příště. Tohle opravdu musí být nějak jinak. Přepracovat. Vsadím boty, že to je jiný. Minule už jsem na to koukal. Jinak bych si toho nevšiml. Mega Drive bude. Takže jo, takže něco z Mega Driveu. Prostě ta šipka je tady nějaká divná. Z Mega Driveu, kde to máme? Vybrat vše. Odstranit vše. Vložit vše. Vylosovat ne vše. Takže z Mega Driveu to bude. Terminator 2, aspoň myslím, že to bude arcade game. Tak to znám, ale z Amigy to znám. Takže nevím, jestli to bude stejná hra. Ale jestli je to ta, co... Ona to není moc dobrá hra, ale aspoň se drží filmu. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda na Mega Driveu Terminator 2 Arcade Game. Já vím, že jsem to hrál na Amize. Drží se to právě té linie toho filmu Terminator 2. Každý kousek té hry vypadá jinak. Moc dobře se to teda nehrálo. Myslím, že pamatuju si z toho, ono je těch her víc, ale tady myslím, že jsem ujížděl na motorce před tím nákladňákem, to bylo ze zhora vidět. Potom tam byl nějaký boj, jako bojovka normálně jeden proti jednomu. A pak na konci s tím druhým Terminátorem, to jsem tam musel zmrazit, právě jak se prostřílí ta cisterna s tím tekutým dusíkem. A pak mezi tím ještě byly určitě nějaký další části. Takže předpokládám, že by to mohlo být ono. Potom je ještě nějaký Terminátor, to je jenom se zaměřovačem hra. Pro dva dokonce. Na automatech a ještě na něčem jiným, možná i na mize, asi ne. To bylo docela dost náročný. Myslím, že i na tom automatu se to zpomalovalo. Tam šlo zničit úplně všechno, to bylo taky zajímavé. No ale to už se moc, jako bylo to taky na motivy, byly tam ty bossové, ale to bylo dokonce, tam byl i boss. No vlastně ty roboti byly. Na začátku filmu Terminator 2 byly takový to intro a tam jezdili ty roboti obrovský s těma pásama. A to bylo tady v tom, v té hře, která není tahle, co si myslím teda. Ale co přesně tohle to hru, to uvidíme příště.